Obnova kostnice započala již v roce 2014 a od té doby se na jedné z nejnavštěvovanějších památek v České republice stihla opravit střecha horní kaple, včetně krovů, severní a jižní terasa, fasáda, okna a kamenné články spodní kaple. Taktéž byla opravena kanalizace, bylo provedeno odvlhčení a v souvislosti s odvlhčením byl proveden záchranný archeologický výzkum. Průběžně probíhají opravy závěsné výzdoby v interiéru, včetně očištění a konzervace kostí. Vzhledem k tomu, že správce památky, římskokatolická farnost Kutná Hora Sedlec, je jediným investorem celé velmi náročné obnovy, je základním požadavkem provádět veškeré opravy kostela Všech svatých za plného provozu a návštěvnický provoz co nejméně limitovat, což se prozatím daří. Koncem roku 2018 se začala rozebírat první ze čtyř kosterních pyramid. Dřevěná zástěna, která odděluje prostor pyramidy a návštěvnický provoz, je opatřena průzory, kterými lze sledovat aktuálně probíhající práce. Součástí zástěn jsou i obrazovky, které přibližují návštěvníkům fotodokumentaci průběhu obnovy. V rámci přípravných prací byla nainstalována dřevěná konstrukce se schodištěm a lávkou za účelem přesunu pracovníků a dopravy materiálu mimo návštěvnickou trasu. V únoru letošního roku došlo k velké provozní změně, která se dotkla v první řadě turistů, ale v pozitivním slova smyslu i památky samotné. Po dlouhých měsících příprav byla definitivně přesunuta pokladna na prodej vstupenek ze vstupního prostoru kostnice do nově vzniklých pokladen v budově blízkého informačního centra. Díky tomuto kroku došlo k lepší cirkulaci turistů. Z trvale přetíženého areálu hřbitova zmizely fronty a ten se tak konečně změnil v místo posledního odpočinku předcházejících generací. Celé jaro letošního roku bylo hlavně ve znamení rozebírání pyramidy, které měl na starosti, stejně jako celou předešlou obnovu závěsné výzdoby, restaurátor Tomáš Král a jeho tým. Demontáž jednotlivých pater pyramidy šla podle časových plánů, ačkoliv se během rozebírání narazilo na několik problematických momentů. Jedním z nich byla skladba vnitřku pyramidy. Ještě v roce 2018 nikdo netušil, co se nachází uvnitř pyramidy, víceméně se předpokládalo, že je celý vnitřek plně vystavěný kostmi. Po odkrytí prvních pater se však ukázalo, že tomu tak není. Uvnitř byla nalezená historická stavební suť s úlomky kostí. Díky demontáži pyramidy vznikla potřeba detailního zaznamenání současného stavu interiéru, včetně prvků závěsné výzdoby. Dokumentace byla provedena pomocí moderních technologií, a to kombinací laserového skenování a fotogrametrie. V momentě, kdy byla pyramida rozebrána, byly do prostor původně stojící pyramidy přizváni archeologové pod vedením pana doktora Jana Frolíka. Byly učiněny nálezy 3 celistvých pohřbů přímo v prostorách pod rozebranou pyramidou. Zajímavým archeologickým nálezem při této etapě byl nález keramické dlaždice pravidelného čtvercového formátu, jejíž lícová strana je opatřena ornamentem s výzdobnými motivy dubového listu. Března 2019 byly po 4 letech rekonstrukce slavnostně otevřeny a veřejnosti zpřístupněny obě terasy a také nový dlážděný chodník lemující část spodní kaple kostela. Zbytek pokládky, a tedy dokončení chodníku kolem památky, tak proběhne po zastřešení v současné době budované přístavby obchodních a výstavních prostor, takzvaného bookshopu.
Statickou poruchou objektu, která se projevuje náklonem a poklesem horní kaple s dvojicí věží a s tím souvisejícím vznikem trhlin, se odborníci v čele s panem inženýrem Lázovským vážně zabývají již od samého počátku příprav obnovy. Odchylka mezi úrovní římsy jihozápadní věže a podlahou horní kaple od svislé osy je dle geodetického zaměření 460 mm. Statické problémy budou řešeny prohloubením a rozšířením základů pod nosnými pilíři. Původní základové zdivo bude po jednotlivých úsecích podezděno. Statické zajištění nelze realizovat bez rozebrání pyramid. Proto byla jako první rozebrána právě severozápadní pyramida a celý prostor tohoto klenebního pole byl uvolněn pro realizaci stavební činnosti. Již v průběhu rozebrání pyramidy bylo nutné kosterní pozůstatky rozdělit na ty, které se budou dát zpátky použít ke skládání obnovené pyramidy a na ty, které se s ohledem na ztrátu mechanických vlastností budou muset pohřbít. Ty, které se budou používat nadále, prochází procesem mechanického čištění a sušení mimo areál hřbitova. První fází postupu čištění je omytí kostí a lebek mírným tlakem vody. Po omytí následuje máčení ve vápenné vodě. Poté se přepravky umísťují do vícestupňových regálů, na kterých probíhá sušení za pomocí velkých ventilátorů. Po vysušení jsou ostatky tříděny a dle jednotlivých druhů ukládány do přepravních krabic. Oprava fasády probíhá od dubna 2019. Kamenné zdivo a spáry byly očištěny, bylo zajištěno uvolněné zdivo a doplněno o chybějící materiál, následně byla aplikována vyrovnávací a vápenná omítka. V další fázi byly nahozeny obvodové stěny spodní kaple. Po vyzrání omítek byly provedeny zkoušky barevného provedení fasády dvěma odstíny vápenného lazurního nátěru, který byl následně aplikován v oblasti parapetní zítky na severní straně objektu. V průběhu celého roku 2019 se intenzivně řešil vznikající prostor v přední části původního výkopu v takzvaném bookshopu. O vzniku tohoto prostoru bylo rozhodnuto již v minulosti, kdy se hledala možnost, jak pomoci trvale přetíženému vstupu do kostnice. V té době byl kolem kostela vykopán výkop kvůli sanaci a díky nečekanému nálezu historického vstupu do dolní kaple vznikla myšlenka tento vstup použít a k původní dolní kapli připojit část novou, kam bude umístěn prodej suvenýrů, zázemí pro průvodce a pravděpodobně i malá expozice. K řešení bookshopu byli přizváni architekti Filip Kosek a Jan Říčný, kteří mají společně s hlavním projektantem a památkovým dozorem za úkol vymyslet fungování prostoru, vzhled, ale i napojení k původní části dolní kaple. Interiér přístavby má co nejvíce evokovat atmosféru podzemí a připomenout, že se návštěvník nachází v místě bývalého pohřebiště. Proto bylo rozhodnuto, že finální povrch vnitřní obvodové stěny bude proveden technologií dusání hlíny. Přednosti hlíny spočívají především v její lokální dostupnosti, ekonomické výhodnosti, šetrnosti k životnímu prostředí, schopnosti přirozené regulace vlhkosti a vytváření zdravého mikroklimatu. Navíc má výborné tepelně akumulační vlastnosti, dobrou tvarovatelnost a je vysoce estetická. S touto technikou však v České republice zatím nemá nikdo mnoho zkušeností, proto byl přizván Hanno Bručner a technika dusání se v podzimních měsících zkoušela přímo v prostoru vznikající přístavby. Byly vydusány tři vzorky, které se lišily vzájemnými poměry jílu, říčního písku a štěrku. Prozatím však není zcela jasné, který ze vzorků bude finálně použit.
Záměrem pro letošní rok bylo památku více zpřístupnit a obnovu přiblížit místním občanům. Proto se v lednu a v únoru ve večerních hodinách netradičně otevřely dveře do dolní kaple a pan farář Tobek společně s restaurátorem panem Králem představovali celý projekt unikátní obnovy kostela všech svatých místním občanům. V horní kapli se navíc v tomto roce odehrály 4 zajímavé koncerty klasické hudby. Při jarním koncertě byly slavnostně otevřeny obě terasy. Od 1. ledna 2020 dojde k velké provozní změně, zákazu focení v kostnici i blízké katedrále. Doufáme však, že toto rozhodnutí, které jsme udělali hlavně z pietních důvodů, nebude mít na návštěvnost vliv. Jsme každému návštěvníkovi, který k nám přijde a zaplatí vstupné, vděční, neboť díky platícím návštěvníkům můžeme financovat obnovu této světově unikátní památky. Děkujeme.